Dobrý den, milí diváci. Jsou tady čtvrteční zprávy televize Plzeň TV. Ze studia vás zdraví Markéta Lukasová. Pavlačový dům v Jateční ulici v Plzni se bude bourat. V Měšťanské besedě byl dnes zahájen 14. ročník soutěže Stavba roku Plzeňského kraje. Zápisy do základních škol budou letos až v dubnu. Vyhlášený pavlačák v Jateční ulici v Plzni půjde k zemi. Už je o tom definitivně rozhodnuto. Dům, ve kterém v posledních letech bydleli spíše sociálně slabší lidé, musí ustoupit východnímu okruhu Plzně. Jeho stavba má začít už za rok. Město teď musí pavlačák vystěhovat. V pavlačáku na Jateční ulici bývalo kdysi 57 nájemních bytů a bývala to kdysi i dobrá adresa. Jenže jak dům začal chátrat, začalo se to měnit. Pan Miloslav pamatuje v pavlačáku dobré i zlé časy. Žije tady od 90. roku, v bytě bez koupelny a teplé vody. Koncem minulého století se do pavlačáku začali stěhovat problémoví lidé a dům dostal pořádně zabrat. Prej tady byly jeptišky. Tady bydleli jeptišky a potom prej to koupilo město. Dneska je dům prakticky nepoužitelný a město už do něj nechce investovat. Nevyplatí se mu to. Potřebujeme vystěhovat nájemníky z domu Jateční 1 a Dobravecká 8. V Jateční 1 máme 9 nájemníků, v Dobravecké 8 4. V podstatě jde o řádně platící nájemníky. Druhým a hlavním důvodem, proč je potřeba Jateční vystěhovat, je východní okruh města. Jateční je v jeho středu a právě tady se začne stavět nejdříve, už začátkem příštího roku. 99% pozemků v tomto úseku je buď to ve vlastnictví státu nebo ve vlastnictví města, takže předpokládám, že by bylo velmi jednoduché zde převod tedy pozemků na ředitelství silnic a dálnic a tím pádem by to mohlo v závěru tohoto plánovacího období umožnit čerpat evropské dotace na tento úsek. V podstatě obvyklízíme tento dům z důvodu dopravního koridoru a v současné době z toho důvodu, že takovýto nízký počet bytů v těchto domech ještě pro nás neefektivní, neekonomický. No, my s tím počítáme, protože oni říkali, že by se to tady mělo, protože tady má být ten obchvat, ten z Prahy na Karlovy Vary. Nájemníkům, kteří platí nájem, bude město postupně přidělovat náhradní byty, tak, aby odpovídaly velikostí a jejich potřebám. Nebude to ale hned. Byty budeme dávat tak, jak se nám budou uvolňovat po celém území města Plzně. Vystěhování a pozdější demolice obytného domu na Jateční definitivně uzavře jednu historickou kapitolu města. Z jeho povrchu zmizí poslední pavlačák, který tady zbyl. Žádný jiný už tady není. Až město oba objekty vystěhuje, nechá u nich zazdít okna a dveře, aby se do nich nemohli stahovat bezdomovci. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. V plzeňských Liticích by měla zanedlouho vzniknout úplně nová průmyslová zóna na pozemcích navazujících přímo na obytnou zástavbu. To se ale nelíbí vedení města ani některým obyvatelům. Na těchto polích chce investor postavit dvě velké haly, ve kterých údajně najde práci až 700 lidí. Velkou část dodají zřejmě pracovní agentury a může se jednat o cizince, stejně jako například v Plzni. Jak na tento záměr reaguje město a obyvatelé, o tom připravujeme reportáž. Po středečním zápase s Mladou Boleslaví přivítají hokejisté plzeňské Škodovky na domácím ledě dalšího soupeře, a to HC Vítkovice, které drží 8. příčku tabulky. Zápas začíná v neděli 19. února v 16 hodin a 30 minut. Házenkáři plzeňského talentu mají po remíze v Hranicích další šanci vyrovnat svoje skóre. V neděli 19. února hostí Frýdek Místek. Pokud proti němu uspějí, mají šanci na druhé místo v extraligové tabulce. Utkání začíná na Lokomotivě v 10:30. V Měšťanské besedě byl dnes zahájen 14. ročník prestižní soutěže Stavba roku Plzeňského kraje. Majitelé nemovitostí, investoři či architekti do ní mohou hlásit stavby uvedené do provozu nebo zkolaudované v uplynulém kalendářním roce. Přihlášky je možné podávat do 17. března. To nejlepší, co bylo v regionu nového postaveno, představí jako každoročně soutěž Stavba roku Plzeňského kraje. Ačkoliv stavebnictví v posledních letech stagnuje, je stále se čím pochlubit. Novinkou letošního ročníku je kategorie průmyslové stavby. Sestavuje se sedmičlenná porota, aby byla zachycená maximální objektivita, tak každý z těch subjektů, to znamená město, kraj, svaz podnikatelů, svaz architektů, nominují jednoho zástupce, jeden zástupce je vždycky vítěz z toho minulého ročníku.
I letos se bude u staveb hodnotit architektonické zpracování, víceúčelovost, respektování ekologických hledisek, ale také estetický vzhled. My jsme měli pocit, že se málo hodnotí po té stránce krásné, tak proto jsme přidali ještě další kategorii. Stavebnictví v minulém roce zaznamenalo pokles kolem 6%, a to je z těch sektorů průmyslových daleko, daleko nejvíc, a je potřeba stavebnictví pomáhat. Plzeňský kraj obecně je průmyslový kraj. A naše životy, to, jakou máme životní úroveň, je postaveno na tom, jak jsme úspěšní v průmyslových oblastech. 50% ekonomicky aktivních lidí v Plzeňském kraji tak pracuje v oblasti průmyslu. No a stavebnictví je samozřejmě důležitá součást tohoto sektoru. Termín uzávěrky přihlášek a dodání kompletní dokumentace je 17. března do 15 hodin na adrese Dominik Centrum Servis Dominikánská 3. Pokud si bavíme o tom loňském roce, tak tam byly dokončeny některé významné akce, jako je úpravna vody, nejmodernější v podstatě, můžeme říct, v České republice. Stejně tak se staráme o veřejný prostor, takže předpokládám, že my jako soutěžící, nejenom spolupořadatelé, jako soutěžící, přihlásíme úpravu chvojkových lomů. Hlasovat bude moci také veřejnost. Výsledky letošního ročníku stavby roku Plzeňského kraje budou slavnostně vyhlášeny na gala večeru v Měšťanské besedě 25. května. Pro Plzeň TV Marcela Durasová. Částku 30 milionů korun vyčlenil letos Plzeňský kraj na dotace pro sportovce, sportovní kluby, na modernizaci sportovišť, na pořádání sportovních soutěží a na další aktivity související se sportem. Přijímání žádostí o dotace se otevírá 27. února 2017 a podávat žádosti je možné přes elektronický systém e-dotace. Cílem programu je podpora k vytvoření dostatečných možností volnočasových sportovních aktivit dětí a mládeže na území Plzeňského kraje, podpora pravidelné i ostatní sportovní činnosti dětí a mládeže, podpora při pořádání a organizaci sportovních akcí a sportovních soutěží zaměřených na prezentaci a propagaci Plzeňského kraje nebo také podpora volnočasových aktivit. Podle předběžných dat Českého statistického úřadu přijelo do Plzně v roce 2016 ještě o 2,5 tisíce více turistů než v roce 2015. Oproti 30% nárůstu v uplynulých dvou letech byl očekáván spíše lehký pokles. Udržet tento výsledek napomohla celkově příznivá situace v cestovním ruchu v celé České republice, dozvuky Evropského hlavního města kultury 2015 a atraktivní turistická nabídka s dostatečným spektrem kvalitních služeb. Plzeň i nadále láká také jednodenní návštěvníky. V loňském roce jich přijelo téměř 2,5 milionu. Preventivní lékařské prohlídky jsou pro naše zdraví důležité. Jak často a jestli vůbec na ně Plzeňané docházejí, to pro vás zjišťovala kolegyně Tereza Endrštová. No, naposledy jsem byl v 18 letech, to je 5 let zpátky asi. No. Dnes jsem zrovna byla, protože jsem potřebovala potvrzení na řidičák, takže pravidelně. Já pravidelně. Za 2 roky mám na svý lékařky a na gynekologii každý rok. Jednou za rok. Každý rok. Jednou za 2 roky asi tak. Moc často ne, naposledy jsem byla asi před 2 lety. Nechodím. Zjistil jsem, že prý si tam můžu nechat udělat nějaké vyšetření, že mám na to nárok nějak každý 2 roky, takže to trochu plánuju. No. A není čas? V uplynulém roce měly děti v těchto dnech zápisy do základních škol už za sebou. Letos je čekají až v měsíci dubnu. Děti mohou udělat za 3 nebo 4 měsíce velký vývojový pokrok. Pro školy ale odložení zápisů může znamenat organizační komplikace. Ještě loni probíhaly zápisy do prvních tříd od 15. ledna do 15. února. Letos nově platí interval od 1. do 30. dubna. Podle názorů mnoha rodičů, pedagogů i psychologů je to dobrá změna. Jedním z hlavních důvodů nového termínu zápisů je snížení počtu odkladů povinné školní docházky. 3 měsíce ve vývoji dítěte předškolního věku hrajou poměrně velkou roli, protože ten poslední předškolní rok je velmi výrazný v tom, že děti dělají obrovskou akceleraci, obrovské akcelerace jejich vývoj. K zápisu musí všechny děti, které do začátku školního roku v daném roce dovrší 6 let věku. V případě odložených zápisů hodně záleží na posouzení samotných rodičů. Doporučení dávají také učitelky v mateřské škole. Tím třetím faktorem, který vždycky vstupoval do hry, je doporučení paní učitelek při zápisu. Pokud se uvažuje o odkladu nastoupení školní docházky, dítě musí do pedagogicko-psychologické poradny, kde s ním odborníci pracují a zjišťují, zda opravdu je odklad nezbytný. Pokud my v dubnu rodiči doporučíme,
aby šel a navštívil školské poradenské zařízení, že při přetížení, předpokládaném přetížení pracovníků v poradně nemusí dojít k tomu, aby my jsme se do června rozvěděli, jestli dítě je schopno nástupu do první třídy nebo není. Takže tam vidíme, jako, tam je naše velká obava. To máte počet žáků, ten určuje, kolik máte nakoupit pomůcek, jaký prostory potřebujete, jestli budete dělit nějaký předměty nebo ne. Potom zasahuje zase do rozboru, do úvazku učitelů. Jo? V Masarykově základní škole v Plzni v letošním roce zavedli novinku. Tou je setkávání učitelů, rodičů a dětí s názvem Úspěšný předškolák. Rodiče i děti tak mají možnost si postupně zvykat na svou další důležitou roli v životě. Pro Plzeň TV Marcela Durasová. Dnešní zprávy jsou u konce. Za chvíli se můžete těšit na pořad Dobrou chuť, kde si pro vás náš host Samotný Švejk připravil velmi zajímavý recept. Ze studia se s vámi loučí Markéta Lukasová.